Já jsem Jana Vlková a vítám vás na úplně obyčejné louce. Na tu louku jsem se dostala 10-minutovou chůzí z konečné tramvaje. I na takovém místě se dá něco jíst. Taková louka je nejlepší na jaře. Jíst se louky dají ovšem i v září, to mají druhou mízu, jsou taky vynikající a dají se jíst v podstatě celý rok. Pokud máte doma trávník a sečete ho, pravidelně, ale ne moc brutálně, tak vždycky po tom sečení ty rostliny obrazí a máte jaro, kolikrát si zamanete. Tak a teď vám ukážu, na jakém plitkém a obyčejném místě jsme a kolik dobrot je tady k snědku. Tak se podívejte. Sešli jsme k potoku, na takovou zavlhčenou, hodně humózní louku a tady rostou dvě ikony všech kytkožroutů dohromady v těsném obětí, a sice bršlice kozí noha a kopřiva. A obě tyto rostliny, to jsou ty, o nichž platí, že čím se víc stříhají, řezají, trhají, tak tím víc obrážejí, a právě ony dvě, pokud je dostatečně stříháme, tak je máme celý rok na talíři jako čerství, tak jako když vyrašejí poprvé na jaře. Tak já vám je ukážu. Tak, tadyhle rostou takový dvě vedle sebe. Bršlice kozí noha a kopřiva v těsném obětí u potoka. Bršlice je nejlepší naťový celer z volné přírody. Musí se ty lístečky trhat takhle. Mladinké, krásné, zelené, a pak vám teda nahradí opravdu nejen ten naťový celer, ale třeba i zase petržel nebo podobné rostliny. Ale musí být takhle krásně mladé. Tak. A ta kopřiva, to je jasný, to je prostě rostlina, která se používá hodně na jaře, na Velikonoce, ale ona je prostě dobrá celý rok, nejen do té velikonoční nádivky. Dá se z ní dělat nejrůznější nákyp nebo prostě tempura později, anebo tak. Já vám teď ukážu, obě ty rostliny mají v zemi takové dlouhé kořeny, dlouhé odenky, bílé. Takhle vypadá kopřivový kořen a takhle vypadá bršlicový kořen. Tak. Ty odenky jsou, jak vidíte, velmi tuhé a těm rostlinám zajistí, že neustále mají v zemi nějakou zálohu, takže můžou vyrašit, kdy se jim zamane. To znamená kdykoliv během roku, nejradši raší na jaře a potom zase na podzim, když mají dostatek vláhy. Ale pokud je máte někde v rohu zahrady, kde je vlhkostín, eventuálně tam bylo hnojiště nebo humus, tak místo, abyste se vztekali s trháním těch kořenů, tak můžete tenhle osamělý koutek zahrady využít jako divokou zeleninovou zahrádku. Prý to má vypadat jako kozí kopítko, ale mně to moc nepřipadá. Ale podle toho se to dobře pozná. Tak, takhle vypadá bršlice, jeden lísteček samotný. Tak, našli jsme kerblík lesní. Je to skvělá náhražka petržele, protože je zadarmo, jak vidíte, na plitké louce 10 minut od konečné stanice tramvaje. Fakt dobrý. Trochu to má takový jako mrkvový dozvuk, ale to je furt to samý petržel mrkev. Našli jsme kozlíček polníček. Tak, je to opravdu ten samý kozlíček, co se prodává v pytliku, jenomže je asi tak stokrát lepší prostě. Asi tak jako bažant a kuře z velkochovu. Takový je v tom rozdíl. Tak kdybych mohla někoho soudit, tak řeknu, že kdo neochutná sedmikrásku, jako by ani nežil. Sedmikráska je krásná rostlina pro všechny začátečníky, protože nikdo si ji s ničím nesplete. Všichni ji mají rádi, je krásná a je celý rok. Ta pokrývá tu sezónu od února do listopadu. Někde jsou jako hojné, někde jich je málo a jsou takhle osamělé, ale prostě sedmikrásky najdete všude. Sedmikrásky najdete všude. A ještě se o ní říká, že je to lék proti migréně. Tak já říkám, že je to nejlepší přírodní placebo brufen. No nic, hlava mě nebolí, ale dobrý i tak. Já stojím před křovím
a pod tím křovím rostou krásné fialky. Fialky milují takováto místa pod křovím. A o fialkách neplatí nic z toho, co jsem dosud říkala o louce, že by se daly fialky trhat celý rok. Naopak, fialky jsou k dispozici tak týden v roce a kdo je propase, musí si zase rok počkat. Ale většinou ty roky uběhnou dost rychle a fialky tu jsou zase. Krásně voní. Fialky jsou královny jara.